Tohle je příběh Jose Armanda. Víš ty píčo. No to nejvíc remix. A.k.a. Penny z tvýho taťky. Fuj. A Brad Pitt. Jo, jsme indiáni. Nejlepší. Je večer, díky bohu, já jdu znova za stodolu. Mám tam plán s Esmeraldou, chci jí prcat její nohu. Vím, že nemá plánu, kam má narvat moji kládu. Díky těm zeleným očím jsem přestal balit denně trávu. Vždycky, když ji vidím, tak mi stojí mega voc a smlčí jako idiot, když ho má v hubě a pak snad aspoň jeden z nás udělá další krok. Nastaví mi aršloch a bude řvát, ty si cvok. Usměj se, pozdravíš mě, plivneš mrtku, uvolníš se naposledy, vykouříš mě, servus děvko, zase příště. Když jsem zrovna prázdnej, ten můj malej blázen je udělanej. Je těžký to popsat, když už nemůžu šukat, ale mám svý sny, ve kterých hraju roli kluka. Bojím se ptat týmu Angeliny Jolie, jestli mi dostojí, jestli je mý sperma dobrý. Stále mám ty sny, že řekneš mi to ty, tak mluv Angie, už si prcat víš? Pořád doufám a věřím, že její kozy nejsou umělý, její pojištěný pozadí hraje mi do karet při šukání. Budí se sama, lepší je tvá máma, která mi ve volnu hulí do cena na Bahamách. Tenhle track nechce urazit žádné existující bytosti. Už vůbec to není urážka na Mac Mirindu a.k.a. posraný gaťky a Mac Evič a.k.a. prostě Evič. Tohle je jenom anti-ideál, něco co nepatří do tohle Mac menu. Takže Jose Armando a.k.a. FLK, Brad Pitt a.k.a. Leber M a taky Rajče. A taky důležité, já jsem to asistoval. Píče nalej Jägra, drž tlamu. Jo. Tak kurva přestaň dělat svůj hip-hop, nechtěj mě nasrat dalším trackem. A